Trošku mě štve, že jsem vám včera zapomněl ukázat, jak jsem se holil, jak jakoby se správně oholit, aby byl větší. Lejtkový sval, myslím. Jo, kámo. Vážit. Martin podle všeho samozřejmě extra fit, takže chválím. Teď čekáme, no, bude to 12. vážení asi. Vidíme. Já si myslím, že váhu tam úplně v pohodě. Úplně v pohodě, musím se úplně vyklidnit. Prostě musí ten stres jít pryč, musím si říct. Už je to asi dobrý. Ale těším se, až se trošku naplním, přijdu si úplně nějaký blátovej, úplně hlevíš, takže to musím, vole, trošku jako naplnit. A uvidíme, no, zítra se jmenu na 7.30, přejdu zpátky do Prahy, ne, jako nespím tady, jdu zpátky do Prahy a z Prahy jsem pojedu na 7.30, no, protože já stejně moc nespím, takže 5.30 budu stávat, můžu rád nějaký ona, doslova, pak jsem pojedu na nástřik a uvidíme, no, ještě bych mohl docela jako by trénovat cestou, no, možná. Jsi narol posledně, víš? Jo, jo, jo. Máme naváženo, to znamená, že s ním celý balík ratio. Trošku se ještě napiju, mám ještě jak asi půl litr. Byli jsme docela díl, co? Ty vole, jsme museli dobře rychlý. No, to bylo kvůli těm 132 kilům, Tondovo. Jsem to musel vyběhat, ty vole, tady. A přibývá nás poslední blokem vody. Tak si to jdu užít. Ledovcová voda. PS, já si už jsem hezky jsem to řekl. PS. Jasně, že už jsem ve fázi, jak to začínal, ne? Ale už to zkusit, bude dobrý. Týden předtím, hele, prostě si vyzkoušíš posing, dobrý, uvidíme, jak jde forma, to bude. A teď už jsem ve fázi, chci všechny porazit do háje, prokud nevyhraju, budu tam brečet. No, brečet zase nebudu. Dorazil jsem předtím domů. Klasicky chytám křeče docela jak svině, ale to strašně trpím. Ale vyspal jsem se, vejď, vyspinkáš se, jak miminečko, jo, držíš se snů, s jednou rocema jsem byl. A teďka už jsem si zavolal Ubera, který jsem mohl jíst. Krásný. Jak se pochvála, ne? Krásný Uber. Hele, jak na sebe koukla a řekla, krásný Uber. S tím okem. Tak, jedeme teďka. První jedeme. Na burger s hranolkama. Ne, slyšíš správně. Burger s hranolkama. Ne, fakt? Normálně, jsem burger s hranolkama. Normálně. Trošku mě štve, že jsem vám včera zapomněl ukázat, jak jsem se holil, jak jakoby se správně oholit, aby byl větší. Lejtkový sval, myslím. Jo, kámo. Thank you.
první chroust. Tak, je čas. Normálně jsem chtěl říct, že má bych ti záviděl burger třeba a teď ti závěděl mé vodu, prostě neprdlou vodu. Je to prostě. Já vždycky chcípám vodu, když nemám vodu. Jedno mi je jedno, ale ta voda. No. Teď víš, jak jsem na Evo, jsem umírala úplně. Já tam chodila, já chci vodu. Tam chodila lidi s plaštičkou a úplně pila, já úplně mě koukala úplně. Jo no, ta voda nejhorší. To mě zdraví, na tebe. 12 o'clock midnight. Pověřný hadí peelingový účes, to můj zítra takhle. No nic, jsem doma, je asi 10, dal jsem si peeling, teďka musím ještě něco sníst, prosím tě pane, co ty na to, dokud sedni si, sedni od nejbuď, on by chtěl ty bramburky tady všechny, no. Natírač osobní. Poslední věc, na kterou se strašně těším, je to zmrzná. Výjimečně jsem si dal strawberry cheesecake, přitom je trošku jahody, takže je to trošku osvěžující. Teď už můžeme doufat, že ta forma dojde. Já jsem spokojený, udělal jsem maximum, takže jdeme spát a zítra ať to dopadne jakkoliv. Klopka, kamera, jedem. Klopka, kamera, jedem. Klopka, kamera, jedem. Takže musím vám říct, tak jak jsem si pochutnal zmrzlině v minulém záběru, tak to byla nejhorší noc. Ne, pofňukám si, proč by ne? Byla nejhorší noc, kámo, kámoško. Ty vole, nespal jsem, asi spal jsem asi 10 minut, asi tak ve 40 polohách. Spal jsem na zemi i vole, procházel se. To jsem úplně lekla, jak se ráno, to jsem zbudila a ty tam ležíš na zemi. Vůbec to, co je. Já jsem si, že máš nějaký křeče, že tam posážíš. Ne, já jsem se vystřelil 20 poloh, ty vole. Chodil jsem, vole, na záchod, vyplachovat jsem se moje pusu vodou, ty vole, no asi 40krát, říkám. Nejhorší věc, ty vole, no jako... Ne, já jsem se vyplakoval s kvělnou vodou. A ty vole, jako nejhorší, no to jako fakt bez prdele, já uznávám tohle, že to jsem fakt podcenil, že jsem nevěřil, že bude taková demrtka. Možná z toho jsem proto tak hotovej. Každopádně, já jsem se probudil, nevím, jako mě upřímně, ta forma zdá prostě špatná, jo, jakože není to třeba tak plně jak včera, ani suši mi to nepřijde, hubenější nic. Jsem jakoby přejedný, i přesto jsem to moc nesnědl. A nevím, no, jakoby doufám, že dorazí spáková ta atmosféra. Teď si budu poslouchat tu sestavu trošku, to jako natrénu v hlavě, uvidíme, jak to jde. Ale říkám prostě, jakoby... A v tom závěru si může stát plno věcí, já prostě beru to jako první soutěž a chci s tím nějakým stylem užít, jo. Takže se těším a nevím, jak teď budu mít čas náladu točit, jo. Ale paní, když tak bude točit a já budu tak jako odpočívat, jo. Budu si hrát na zombíka důležitýho bicepsíka ve slepech. Takže tak. Nic, teď jsem si na bramburky flapjack, to se dalo, ale bramburky je moc chutný, kámo, potom co večer si pachuješ v pusu, abys neměl slanou a teď jakoby máš další sůl. Topíček takzvaně. Napiš do komentáře topíček, jestli ti to přijde jako topíček. Zatím. Spinkáš. Máš to video před cestí Ostravy, ne? Prostě, takhle pan normálně mi říká, že jako vypadám zdravě, ale já si přijdu úplně v pohodě. Prý mám propadé obličej, cože? A ty bílý zuby? Prostě jsi mrtvý a uděláš. Teďka jsem si dával konečně moje sprchu. Začal jsem na horký samozřejmě, ale pak jsem přešel úplně na studenou. Protože jsem byl taky lachtan, třeba co bylo 10 dní na suchu, úplně na souši, vyvalený, tak jsem se tam úplně chladil takhle obličej. A teď už jdeme s kým?
naši American friends ještě neviděli malýho doníka. To je drbání po celé zluvy. Nemá ocas, co se mu směj za ocas? Prej, kde má ocas? A taky nemá nos, asi jako. Na nevím. Kámo, že když mu jdeš pomocenku. Jdem za jídla, viď? Oni si jedou se psem. Ale, co to je chrochta? Můj pes myslí, že mám jídlo zase, takže on je vlastně po mně, jakoby. Tak, já jsem vzal dvě parády, ty jsi vzal jednu. Já nevím, jestli bych nebo pancake. Proto jsem si vzal dvě. Máš hezčí, ti úplně závidím. Ale vlogeři. Máš můžu. A ty to jako sníš, jo? Pustím vám teďka tohle bez zvuku, jelikož by mi to YouTube určitě boknul. Koukat na tohle zpětně, prostě s odstupem času, je super, protože to vzbuzuje stejný pocit jako předtím. Já jsem si to užil díky vám. Já jsem zároveň nikdy nepsal nějaké vyjádření nebo nějaké strašně konferenční věci, jako jak jsem dopadl a tohle, kvůli tomu, že jsem prostě byl poslední. Byli tam tři lidi, skončil jsem poslední. Kdyby byl druhý, jsem prostě předposlední, tak nebudu prostě hnát to strašně na ovce, abych vypadal jako líp. Jo, prostě pokud neskončíš první ze tří, tak to prostě nikoho nezajímá, nebo aspoň by nemělo. Jo, ale hledajte se, já mám plno poznatků z toho, nebo jako zkušeností. Samozřejmě to mi se nepovedlo, vím, že ho jenom aspoň dělat. Posing musím změnit trošku, dělal jsem nějaký chyby, super, pro další soutěž je výborný. A uvidíme, jo, mám plno soutěží před sebou, tak doufám, že ta forma bude gradovat. A já jsem si to užil díky vám, protože jste tam byli vy, třeba zrovna ty si vandil, nebo ty si za mnou přišel. A to je pro mě super. Jo, já tu kulturistiku beru tak prostě, že nebudu tvrdý hustý kulturista, že má svaličky a že jsem střed vesmíru. Já to beru tak, že to mi to otevírá možnosti prostě k jiným věcem a je to super, je to super, je to koníček, zároveň je to práce a ještě ti to přináší budoucnost, tak co bys víc chtěl od toho. Jo, a já doufám, že ty videa vás budou tak bavit, jo, když jo, tak tady zanechte palčíky hezky, sledovat, sdělit si to na mojí story, jak můžu dělat, že jsem prostě strašně slavný pseudokulturista. Tak se mějte hezky, díky za sledovanost, mějte se, čus. Děkujeme.